Serotonin a dopamin jsou hormony dobré nálady, hormony štěstí, které se nám přirozeně tvoří v mozku. Můžeme je ale dodávat i přírodní cestou. Proto nám slouží kořen kudzu. Je to exotická bylina, která je obsažená v našich přírodních kapslích pohoda společně s hořčíkem a s vitaminem B. A pokud hořčík přidám ještě k našim kapslím pohoda, tak opravdu budu v pohodě a budu zvládat i těžké životní situace.